Zdarec lidi, já jsem Wolf5CZ, vítejte u mýho dalšího videa z Minecraftu. Předně se chci omluvit, pokud během tohoto videa uslyšíte nějaký zívnutí nebo usrknutí, protože tu mám kafe. Včera jsem to totiž v práci trošku protáhl, udělal jsem si přesčas, bohužel jsem přijel domů až ve čtvrt na úterý. Dělal jsem do 12, jak tušíte, asi měl jsem odpolední. Tak, co se tady změnilo? Takže za kamerou jsem tady vykutal nějakou tu jámu dolů. Čekáte, já zavřu dveře. To vám ukážu. Prostě jsem kutal a až jsem se dokutal na bedrock. A tam jsem si načal tu šachty. Tady jsem na úrovni 10, to jsem si udělal jenom takový tunel. Tady prostě potom pojedu takhle a nevím, dejme tomu několik bloků dozadu a potom takhle o dva bloky pojedu zase zpátky, asi to všichni znáte. A budu hledat diamanty. Pak jsem si udělal tady spodek. No, tady zatím koblem je láva. Tak, tam jsem s ním trošku bojoval. Jednou jsem tady umřel, ale jinak dobrý. Cestou dolů jsem natěžil nějaký redstone, nějaký lapis jsem našel, hlavně uhlí a železo. Tady potom si chci udělat nějaký quick drop dolů. Tak, potom asi žebříkem nahoru, to ještě uvidím. Jo, ona je tmá, tak já se jdu vychrápat. Co jsem udělal venku? Už tady si můžete všimnout, že mám plně obsazenou farmu s mrkvema, kterou rovnou tady ty nový si rovnou vezmu. Tak. Rozmnožil jsem lehce krávy. No, ono to moc není poznat asi. Trochu slepice. Prasata furt nemám. Jo, tamhle. Já si to uklidím jenom. Tak. Tady jsem trošku poupravil slime farmu. Jo, takhle jsem udělal nějaký vchod do ní. A pak bych chtěl udělat jakoby celý ten... Tady jsem udělal schody nahoru i na strop. A potom bych chtěl udělat vlastně celou tu chodbu takhle dolů. Z cobblestoneu. Jo, ty stěny, podlahu. Ale je tu slimík. A mlezadu taky. Tak si je hned pobijem. Tady bych chtěl možná časem, aby to taky tak trochu nějak vypadalo. Ale to nějaký umřel jen tak asi. Tady bych chtěl časem možná udělat... Ano, mám šípy. Jenom ta... blbnu. Prostě... strop, stěny, podlahu, taky z koblu, aby to nějak vypadalo. Vím, že to je jenom slime farma, ale prostě abych chtěl, aby to nějak vypadalo. Tak. Tady je pobijem pěkně, získáme si nějaký XPčka. Předtím, než jsem vlastně tam v tom dole umřel, tak už jsem měl 28. level, teď mám 18. takže... No stejně, než budu mít ten enchanting, tak tak nějak ty levely budou. Navíc máme ten Cave Spider Spawner, takže si uděláme trepku někdy, až budu mít víc redstoneů. Ne, ty se vrať. Tak, jak jsem minule říkal, byl jsem těžit dřevo za kamerou. Tady jsem si udělal takový lesík. Já jsem to dal až moc hustě. Doufám, že mi tady nevyrost nějaký hnusák. Jo, a možná jo, když tenhle, no nevypadá to. Uvidíme, hele, tamhle se mi to nenačetlo. No to nevadí, to mě teďko nezajímá. Na baráku jsem nějak extra nepokročil, jenom jsem si sem narval dveře. I když tady byly. Tak vlastně jsem vyměnil tady to, že tady bude to dřevo.
Tady jsem ho dal. Tady jsem narval dveře, ale co dneska chci dělat? Takže prvně asi zbouráme tam ten sklad. Ten sklad hodlám zase přesunout. A už to mám vymyšlený. Tady možná bude později v této části enchanting. Když já bych ho chtěl, já jsem ho chtěl asi dát dolů, ale dole ve sklepě tam chci mít asi veškeré farmy. Jo, v komentářích bylo, že ten barák je zbytečně velký, ono možná jo, ale já to určitě nějak využiju. Tak asi dám truhly. Jo, tyhle dveře zmizej. To zmizí, to můžu asi odkopnout hned. Tady vlastně tohle tu nebude, tohle ani tohle. Tak. A tady bude stěna normálně. Tak, tady vlastně vedle každý truhly tady bude zase, tady udělám sloup. A na něj bych chtěl dát vlastně to, co přidali v 1.4. Takový ty něco jako obrázky, ale jak do toho můžete dávat bloky, takže tím si označím vlastně, co budu mít v těch truhlách. Tak, já se budu muset dojít pro matroš, ale než to udělám, tak tady to dám pryč, dám to sem a udělám takovou jednu věc. Já se tady prokopu a vchod vlastně do sklepa bude taková chodba, která bude tady. Já si to potřebuji spočítat, potřebuji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bloků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. To je úplně přesně. Takže tady ty 4 bloky budou vypadat jako normální zeď, ale ona to normální zeď nebude. Možná už tušíte, co tady hodlám udělat. Akorát na to nemám dost redstoneů. Jo, jak jsem říkal dřív, ulítávám na pistonových dveřích. To tam zatím dám. Takže chci udělat pistonové dveře. A chci je udělat takový ty, co se to zašoupne dovnitř a do boku. Jo, že vlastně to bude vypadat jako normální stěna. Tady dejme tomu budu mít páčku. Aby to nebylo tak nápadný, tady třeba pak ještě něco udělám, aby ta páčka vypadala, já nevím, jako zhaslá torčka nebo něco takového. A pak uděláme, nebo ještě nějak to vyřeším, by to bylo jakože tajná, by mi jakoby do sklepa nemohl každej. Když on, hele. Jo, že vlastně sem budu chodit tudy. To pak ještě nadizajnuju. Zatím to takhle nechám, ono ještě hodně zabere ten redstone samotný, ten obvod. Tak, tady to. Jo, tady to je. Si dojdu pro matroš. Tady to dodělám. Plus, vezmu si. Tady si naznačím aspoň ty sloupy, oni budou z toho samého materiálu jako v okolí. Plus nahoře dám potom, protože vlastně bedna nemůže být, že jo, nemůže být nad ní blok, že jo, jinak se... Hele, počkej. Jo, half blok, ale plný blok tam nemůže být, že jo. A... Tak potom později tam dám glowstony. Až nějaký budu mít, až se vydám do nedru, až budu mít diamanty teda. Aspoň 3. Protože potřebuju tu nedrbránu, že jo? Tak počkej, dej mi ty sleby. Tohle si nech. Dveře. Dveře si asi dám zatím tam do té díry, ať to nějak schovám. Takže budu potřebovat tohle. Tadle, tady si uděláme nějaký stone bricky, vezmu si stack dřeva, počkej, já tady nějaký stone bricky mám, dobrý, já udělám si sleby,
Jo, tak si udělám rovnou i to mriky a jdeme na to. Jdeme to tak nějak dodělat. Tak, tady zacpeme tu díru, ono to bude vypadat i líp. Počkej, já tam zatím fláknu ty dveře. To nevypadá tak blbě. No, ale potom až tam budou ty pistony, já mám asi 29 redstoneů jenom. Takže to mi stačit nebude. Tak. Tohle sem pěkně dáme. Zatím to osvětlím takhle jenom torčema. Později tam bude ten glowstone. Tohle mi dej. Tak. A počkej, já jsem si tam neflak. Jo, a to můžu udělat ještě ten sklad tady. Tady budou, počkej, tak to uděláme rovnou, protože většinou vždycky, když si dělám sklad, tak tam vždycky mám potom jednu truhlu, v který je jenom bordel. Že to nemám nikdy toho dost. Takhle. To nepadalo zase nějak hrozně. Když tady bych mohl mít spíš... Ono to zase tak hrozný není. Ono to zase tak hrozný není. Tady si dáme... crafting table. Jo, a ten si pak asi dáme taky víckrát nad sebe. A někam bych chtěl dát pece. Pece, pece, no počkej, počkej, tady dáme spíš pece. Nad sebe, a když možná asi ani ne. Možná ne. Teď nevím, teď. Ne, pece asi vyskládám tady pod okno. Takže ten crafting table... Počkej. A ten dáme sem a vedle toho ještě jeden. To vypadá jako taková dílna. Tak a já bych to tady klidně mohl dělat takhle. Aby to vypadalo, že ty truhly jsou jakoby jenom zalezly do stěny. A jo, to takhle to udělám. Když tohleto bych mohl udělat taky takhle. Jo, aby to bylo takový hezký. Jo, tohle myslím, že bude dobrý. Tak, tady to potom nějak uděláme. Já teď nevím, jestli je noc, je. Tak, každopádně mě by se tady nic nemělo stát. Jo, schody chci. Chci schody. Tady to nahoru fláknu. Fláknu je asi teda takhle. Já teda nevím, jak jsem to chtěl tady udělat. Počkat, zatím tady fláknu podlahu, ať se mi to neplete s tou vejškou. Dneska to bude asi zase takový design díl, kde se budu starat o ten barák. Nevím, jestli dodělám už tu verandu nějak. Mě napadlo, že tady, kde bych mohl mít jakože tu verandu, že bych taky udělal dřevěnou podlahu, ale myslím, že to bude asi zbytečný. Tady by se krásně hodilo, kdybych si udělal okolo toho zíčku ze Stonebricku, jenže ona jde jenom z koblu, že jo? Tak uděláme potom s fancy asi prostě okolo a napojíme. Chci to mít zastřešení, tak to pak napojím na tohle. Nějak. Tak. Jo, tady jsem chtěl vyřešit ten vchod. No, tady je taky docela zabitý, jak je to v tom. Akorát tady. No, s tím nic neudělám. Bych to musel šoupnout celý o jedno doprava. A to se mi nechce.
Takže já myslím, že tady by to asi vadit nemuselo, když bych to udělal, dejme tomu, prostě jednoduše. Ne. Prostě to tady udělám takhle, no. Bych to nejradši dal takhle. Jo, jenže tady bude hyzdit tenhle ten blok. A ten, když já dám pryč. No, mám nápad. Mám nápad. Aha, o to asi nevíde. Jo, ono to je opačně. Jo, tak to nebude dobrý. To nebude dobrý. Jsem tam chtěl dát, jau. Jsem tam chtěl dát slab. Stumbrikový slab. A nad to, tohle, bo, no, no, ne, stone slab a nad to stone brick slab, aby vlastně zevnitř to vypadalo, že to je bílý, že jo, ten bok, ale ono to nepůjde. Ne. No super. Takže počkej, tohle musím nějak dořešit, aby to nějak vypadalo dobře zvenku i zevnitř. Jo. Odkopu to prostě a jednoduše. A udělám to prostě a jednoduše, no. To dám pryč, dám tam ještě. Takhle, čekám, se potřebuji dostat nahoru. Dělám to okolo. Straním. Tady to bude takhle. Tady bych to možná. No, to už jsem mohl dávno zavřít, ale to je jedno. No. Jumpneme dolů, hitneme se. Pryč, jasný. Krumpik v prčicích. Tohle je blbý. Tak to je dobrý, ale tohle je tady blbý. A když tohle tady nechám, tak tohle to zase, no. Je, to je něco. Tím musím něco vyrobit. Pečky, abych se mohl taky vychrápat. Takhle to bude dobrý. Já tam udělám nějakou střechu. Počkej, to jsem nechtěl. Tohle si vezmu zpátky. Tady ten mi to tady hyzdí. No, zatím to nechám bejt. Udělám tu střechu. A já ji udělám z čeho? Mám na ní nápad docela. Potřebuju pár slabů. A nevím kolik. Dejme tomu nějaký 300 taky. Zkusíme, abych moc neplejtval zatím. Tak. Páně. To bude zajímavý. Počkat, já to vlastně můžu nakombinovat s těma, se stonebrickama celýma. Jo,
Doufám, že mi vystačí matroš, abych nemusel pak dolů. Tak, tak, tak. Jo, teď konty slebí. Jsem si to možná... přetáhnout. Možná jo. Takhle. To udělám jakoby klasickou střechu, ale takovou jakože ploší. Plochou trochu. Pojď sem. Ne, teď se vrať. Tak, tak, tak. Teď to vyplním asi. No. No, no, no. Normálně. Protože se stejně ze spodu nebude vidět. Ne, ty se vrať. Ještě musím nějaký vrazit. Jo, takhle bych to chtěl. Tak. To bude čouhat. Tak. Jo, počkej, co jsem to udělal? Ty se vrát. Sem půjdeš. Se bojím, že mi ten matroš možná nevystačí. Tak. Když těch stounů mám natěžených docela, vypečených docela dost. Tak přece jenom... To nějakou chvíli trvá, než se to vypeče. Je, pojď sem. Tak. Teď to tady zase zvednu. No, teď jsem málem spadnu. Tak. Takhle. A takhle. A ještě nevím, já nevím, o kolik ještě můžu. Tak. Jo. Pak bude poslední řada asi. Asi určitě. Jo, ty mi tam chybí zase. Takhle. No, tak to nevyšlo. Tak si tady uděláme schod. Tak. Kamrlík bude za chvíli hotovej. Poslední. Jo, mi to vystačí, čověče. Tak to je paráda. Tak, jo, tady mi něco chybí. To. Jo, počkej, vrať se. Ty máš být takhle nahoře. A teďkon. Sem a ještě na druhou stranu. To kvůli spavnování zombonů a nějakých jiných potvor. Jo, sem bych to rád, ale sem nemůžu. Tohle by mohlo stačit. Jo, to bude vypadat i dobře. Tak. Teďko nějak dolů. Šikovně, no já se stejně hitnu, takže...
To je jedno, tady, to mi to se mi asi nevrátí, pokud to nerozbiju. No, super, tak to jsem tady taky nechtěl. Tak, tohle tam vrátíme. No, si myslím, že takhle to je dobrý. Sice ty dveře nejsou na prostředku, ale nikdo není dokonalej. Hlavně oni jsou dvojitý, takže na prostředku by ani nebyly. To nevadí. A myslím, že jsem se mohl fláknout klidně v okno. Ale, zase, abychom toho tady neměli až příliš. Tak počkej, já potřebuji udělat ještě střechu. Teda střech, no tady vlastně, jakoby střechu. Takže jsem si fláknu torčku. Kvůli tomu, aby se mi tam taky něco nespavnovalo. Tak. A hurá na to. Tímhletím by byl barák hotovej. Teda kromě... Kurňa. No to je zlej sen, tohle. Kromě toho sklepa by byl barák, co se týče povrchu, hotovej. Ne, vlastně ještě ne. No tady blbnu. Ještě mi chybí... ta veranda, nebo ta, no tady vlastně to, ten vršek, ta terasa. Jo, a mě to fakt nevystačí, ty, ale mám tady stone sebou, tak je to dobrý. Osm bych mohlo stačit. A ono stačilo. Takže paráda. Tak. Takže vršek by byl, já nevím, jestli mám dělat i ten, i tohleto. Protože jsem se zase dostal na 30 minut. Když minule jsem to přetáhl. Dnešek. Já to aspoň naznačím, jak bych to tam mohl mít. Plus. Ale mám dřeva dost. Já si to ještě udělám nějaký. Ne, na bedny kašlu. To uděláme později. Na to bude čas. Sudos ještě. Třebuju hodně tyček. A hodně fancy. Tak z tohohle už nic neudělám, tak to aspoň naznačíme. Tak. Takže tady bude. Takhle. Tady. A chci to potom prostě zastřešit. A to chci zastřešit asi wooden slabama. By to nebylo přímo na úrovni střechy. Ale aby to bylo pod ní. Tak. Tady ještě dáme. Tak, tady dáme taky, by to bylo jakoby, že to nedrží nějak ve vzduchu, ale by to mělo nějaký pevný ty konstrukce. Tak, ještě tady do rohu. Pak tam dáme mezi to normálně fence prostě, kterých si budu muset taky hodně udělat. Tak. Jo, a ono se mi to spojí s touhletou střížkou. No, když... Jo, ale jo, já tady pak udělám i něco, co by se vám mohlo líbit. Zatím o tom mluvit nebudu. A udělal bych to asi někde tady. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5. Jeden,
Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A tamhle to bude. Tady. Jo, mě nevystačily fence, takže to tam později dodělám. Tak. Tak jo. No, si tam ještě tu jednu fence asi prdnu, když ne. Ne, to už není čas. To si tam dáme příště. Příště se budu zabývat asi tím vrškem ještě. A možná půjdu za kamerou tam dolů těžit. To asi fakt natáčet nebudu. Na timelapse nemám hudbu momentálně, na timelapse není ani čas. Protože odpoledne do práce. Timelapse ten bych dělal. Jestli budu někdy dělat. Kurňa. Jestli budu někdy dělat timelapse, tak to bude o víkendu. Bohužel ještě nevím na co. Tak. Timelapsu každopádně nemám hudbu. Tak, tohle si uklidíme, tohleto. Tohleto asi taky. Tak. A budu potřebovat příště hodně dřeva, ale tady mám ještě fence. Tak tu si vezmu. Já si tam předělám nějaký truhly. Do příště si asi i už se přestěhuju sem dovnitř. A to bych ještě mohl něco stihnout dneska, aspoň si sem přesunout ty pece. Abyste viděli tak nějak, kde je asi tak, kurňa, budu mít. Tady si schválně zkuste potom tipnout, co by tady mohlo být. Bude to taková prkotinka, ale chtěl bych to mít hezký. Bude to taková menší dřevěná stavbička. No. Tak, jo, si sem přesunu ty truhly. Kurník. Ne, truhly. Pece. Možná si vezmu nějaký kobl, nějaký tam přidělám. Tak, tohle mi dej. Kobl mi dej. Jo, a já si tam šoupnu postel. Já si za kamerou tam natahám prostě věci z té truhly a už si to nějak rozstřídím. To je taky nezáživný. Pak sválně dejte vědět, jestli můžu těžit za kamerou, jestli vás to baví. Jestli by vás to bavilo nebo ne. Jako nějaký mining, jako byl předtím v tom opuštěném dole, asi budu dělat někdy. Ale ten jako, jak jsem říkal, takový ten branch mining, nebo jak se tomu nadává, vlastně jenom, že kutáte nějakou tu ten tunel sem, tunel tam. Jo, tak to asi točit, to fakt točit nebudu. To je fakt nezáživný. Tak tady si naflákám hodně pecí. Jo, to vypadá dobře. Tady si ještě prdnu nějaký ty truhly. Oj, to sem. Ještě jednu. Jo, takže sem. No, tak ještě. Jo. Truhel je fakt moc, ale ještě takhle jednu řadu. Jo. Takže to budu mít na téhle straně, to bude po levé straně, co bude v téhle truhle, tady to bude taky tady, tady tady, tady tady, tady tady, a na téhle stěně to bude na pravé straně zase. No, to je logický. Takže já myslím, že jo, postel si slavnostně někam šoupnu. A postel si šoupnu nahoru do kamrlíku. Tak.
a rovnou se tady vychrápu. Takže já myslím, že pro dnešek to bude bohatě stačit. 5 minut jsme přetáhli 30-minutový limit. Takže jo, takže já se tady rozloučím v mém skladu. Takže čágo bágo, čus bus a u příštího dílu zdar.